Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval hlavního ekonoma společnosti Roger a člena Národní ekonomické rady vlády Dominika Stroukala. Tento díl bude hlavně o světě kryptoměn ale zabrousíme i do současné ekonomické situace a praktických řešení problémů rodinných rozpočtů. Názory na tuto epizodu mi prosím pište na e-mailovou adresu podcast.bhs.cz Dámy a pánové, můžete se odpojit od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě začíná. Ahoj Dominiku, vítám tě počas zase v našem podcastu. Ahoj, díky za pozvání. Já jsem zrovna přemýšlel, jak to uvedu a říkal jsem si, že od té doby, co jsme se viděli tady naposled, tak se nám společně narodili tři děti. Nebo teda společně dohromady. <laughs> <laughs> Nejsme registrovaní partneři. <laughs> uh, ty máš uh více jak dvouleté dítě a teďka čerstvé jedno. Je to tak? Já mám dvě e, rok a čtvrt staré děti. No, to si zrovna odcházelo tak nějak jako v rodit, když jsem tady byl naposledy. Vím, že jsme si říkali, že, že to máš za chvíli. No, no, no. Tak už to jsou rošťáci a na těch dět a dětech je vidět, jak ten čas letí to je opravdu dělají obrovské pokroky. Každopádně, kromě toho, že se nám narodili děti, tak také se to mnoho stalo v ekonomice. A na úvod mám takovou záludnou otázku. Představ si, že jsi osvícený absolutní monarcha a měl by si tu současnou složitou ekonomickou situaci vyřešit v rámci České republiky. Co bys si navrhl, navrhl za opatření? Když máš takhle tvrdý předpoklad, že bych byl absolutní monarcha, tak abych se zrušil, tady bych udělal utopický raj na zemi, ale a chápu, že tvoje otázka míří asi někam jinam než na moje politické přesvědčení, ale a, ne, to, já se tomu nechci úplně vyhybat nějak alibisticky říkat, tak bych určitě nebyl, což asi by byla pravda, asi bych to nechtěl ani dělat, ale. Mm, Nevím. A možná je to i správná odpověď, protože ta situace není jednoduchá. My si jako teďka jsme mezi strašně moc sofinem a volbama, my si vybíráme mezi dvěma zlama. Byla doba, kdy všechno letělo nahoru, doba byla dobrá, my jsme si vybírali mezi jako dobrýma a špatnýma opatřeníma, a když někdo udělal vyloženě špatný, tak jako oči ekonomů krváceli, říkali panebože, iť jsme si mohli prostě vybrat lepší cestu, teď se prostě ekonomice dařilo, tak proč jsme jako chvíli nevytvořili nějaký přebytek, proč jsme prostě teďka jako nezačali jako s nějakýma reformama. Zjistě bylo jasný, že si vybíráme mezi jako dobrou a špatnou variantou, jako ani to nejde takhle jednoduše říct, ale, ale aspoň plus minus autobus. A teďka, teďka si prostě vybíráme mezi jako spíš bych řekl ne dvěma špatnýma, ale mezi jako míň a hůř a míň a víc populistickýma řešeníma. A kdybych teda byl ten osvícený monarcha, absolutistický, tak já bych to asi úplně nehodnotil dneska jako kritériem, jestli to je dobrý nebo špatný řešení, protože v podstatě všechno, co dneska vlády nebo centrální banky udělají, bude někoho hodně bolet. Ale spíš bych to řešil jako pohledem, jestli to je dlouhodobý, jestli to není populistický, jestli to není jenom jako krátkodobá odpověď na volání lidí, kteří jsou hypoteticky moje voliči. A takových opatření podle mě uvidíme zatím, teďka už nějaký vidíme, ale uvidíme jich čím dál tím víc. U nás naštěstí ne tolik jako ve světě zatím. Ale, ale, bojím se, že tohle je ten, ten, problém, který bych jako absolutní monarcha se snažil řešit tím, že bych koukal jako za horizont mýho života. Předpokládám, že by se konečně teda dostavila dopravní infrastruktura, <laughs> že by jsme možná i vyřešili jádro a podobné záležitosti, které jsou často ničeny tím, že trvají ty projekty příliš dlouho vzhledem k volebnímu období. Každopádně, když by si nastavoval úrokovou sazbu, tak šel by si s ní ještě výš, anebo by si ji nechal na těch současných úrovních, nebo by si ji naopak hmm. ještě snížil? Byl jako abs absolutistický centrální bankéř. Ne zase, tak jako ta, ta, filozofická a ideologická odpověď by byla, že bych jako zase zrušil svoji pozici a nechal tu rokovou míru se nastavit někde na trhu, ale zase, abych tomu neutíkal té otázce, protože ta otázka vlastně jinými slovy znamená, jestli si myslím, že ta roková sazba v České republice nebo někde v zahraničí je tam, kde by měla být. já jsem v Čechách poměrně dobře přesvědčený o tom, že dost přesvědčený o tom, že je nastavená tak, jak prostě vychází z nejlepších modelů, který tady u nás máme. A já mám spoustu, nebo oba dva máme, že konec konců, máme spoustu spolužáků v ČNB, vlastně ty lidi tam dělají nejlepší práci, kterou jako jsme schopni tady udělat. A, a pokud ne, tak jako máme tu instituci poměrně transparentní a každý může přijít s jiným modelem a ukázat, ale já s váma nesouhlasím a takoví lidi to občas tady hlasitě dělají a ta debata se vede, takže to není, a není nic proti ničemu, ale mně to dává smysl. Prostě při pohledu na tu prognózu, při těch všech současných nejistotách, já si myslím, že jako pro Českou republiku ty sazby jsou nastavený rozumně a debaty o tom, jestli by měli být jako od čtvrt bodu nahoru dolů, to je asi jako technická věc, ale spíš Zvyšování ostřejš než všude jinde a, a rychlejš než všude jinde by bylo podle mě udělaný rozumně, ten jsme neměli moci na výběr. Složitější by byla ta otázka, protože ty jsi to nespecifikoval, kdybychom se koukal třeba, nevím, na, na eurozónu nebo na Spojené státy, a tam mají tu situaci jako opoznání složitější než u nás, tam je to jako hodně hra s očekáváním a hro, hodně hra prostě se slovama, u nás na tom, na tom zas tak nezáleží jako tam. A, takže asi jaké nevím, jestli bych to dokázal udělat jinak, ale tam si myslím, že trošku, trošku zaspali. A minimálně už třeba v těch slovních internacích, to znamená, že, zvr, že museli se zby zvyšovat, ale vlastně to, to dlouhý chlácholení o tom, že se nic nebude dít, takže ta inflace je dočasná, si myslím, že mohlo jako zasít hodně semínek do hlav lidí o tom, že prostě jim nevyhřejí teď už vůbec nic. A že podívejte se, jak se mýlili. U nás prostě hold, jako řekli, jo, jsme na tom špatně, tak musíme zvedat sazby, ale v té hrozeně já úplně nevím, jestli bych jako věřil tomu, že, že s tím něco udělají. A tím, že prostě teďka v červenci, v září zvednou něco o čtvrt bodu, že dlouho dobu tvrdili, že se nic neděje. A na druhou stranu je chápu, no. Protože mají pod sebou tak strašně jako křehký zboží, že jako nemohli dělat moc jiného. No. Já, já jim to nezávidím, říkal jsem to jako v opakovaně všude, kde jsem byl, když se mi někdo ptal na, na, na ECB, to v životě nechtěl dělat, protože člověk se tam místo měnový politiky musel dát na modlení a doufat, že doopravdy se stane to, že to bude dočasný, že se vlastně ty inflační čekávání zpraví, všechno bude cajk a do toho přijde jako válka a vlastně taky nezbývalo nic jiného, než se modlit a teď už je nezbývalo nic jiného, než něco udělat. No. Možná, že ta válka trošku zachránila ty ekonomy, kteří říkali, že to bude dočasné, protože teď mají skvělou výmluvu, proč to není dočasné. Každý... A to jim nikdo nevěří, že jo. Jako um, ale ona je to otázka, ono to jako hypoticky mohlo být dočasné jako v té době se znalostma, jako který jsme v té době měli. A, a my zapomínáme na to, že ta... Ho, my asi ty ne, ale ale jako lidi často na to, že, to, že ta inflace není jenom jako nabídková poptávková, ale že jsou tam ty inflační očekávání. A to, to je ten kamen úrazu dneska v těch ekonomikách. My ty nabídkový vidíme, ale ta nabídková strana vlastně v globalizovaný kapitalistické ekonomice to jako zvládne dřív nebo později. Že my jako vyrábíme spousty věcí, u kterých máme dneska nedostatek. To není problém toho, že bychom vyráběli málo. Vlastně to je jako problém vysoké poptávky, a přestože vyrábíme víc, než jsme vyráběli třeba před pandemí. A, a, i to víc vozíme, ale prostě jako nestačí to, ale ten trh to prostě prostě vyprodukuje a snaží se víc a víc. A na té poptávkové straně tam to problém je, tam to nějak krotíme, ale prostě přes ty hypotéky je to pomalý a přes úvěry je to pomalý. Zbývá nám to očekávání tam ty centrální bankéři musí být hlasitý a musí dělat prostě něco, co, na co nebyli dlouho zvyklí a co prostě je těžký. Prostě jako změnit myšlení lidem je strašně náročný a ten boj s inflačním očekáváním, jako vím, vůbec vůbec nezávidím. Hmm. Česká republika za svou rašinovskou tradicí e, snáší inflaci přes 14% velice špatně. E, myslíš si, že už se to propsalo do očekávání lidí a zkrátka lidé jsou teď přesvědčeni, že ta inflace tady snáší bude delší dobu, anebo je to ještě něco, co je zatím dočasného a co se dá e, změnit, řekněme, příští rok už by ta inflace mohla výrazně klesnout. My jsme teď v tom stoupajícím trendu, to znamená, že jako teď je ta otázka možná předčasná, protože teď, kdyby se zeptal lidí na ulici, tak ti podle mě řeknou, že jako draho bude a, bude ještě jako dráž a v podstatě už na pořád. A zajímavý to bude, až se dostaneme za vrchol té inflace, až tě jako začnou všude kolem nás být zprávy inflace, jako teďka meziročně je menší, než byla minulý měsíc meziročně. A to se může stát teďka v druhé polovině roku, aspoň jako všichni v to doufáme tam to začne být zajímavý. Tam prostě jako v tom klesajícím trendu zase lidi, my všichni, jsme tak trošku, a na všechno, my co koukáme na trhy, to známe, prostě jsme tak trošku ovce v tom, jak prostě vidíme ty, ty růsty a propady a ve chvíli, kdy ten graf začne jako padat dolů, tak to může samo o sobě začít tlumit ty naše očekávání. A tam to začne být zajímavý. Jestli i přesto nám zůstanou vysoký, tak to začne být problém. Jo. Ale tohle to doufám, že by se mohlo částečně vyřešit. A to ne tak, že bychom začali asi věřit, že příští rok bude inflace na 2%. Tomu asi dneska ještě nikdo úplně věřit nebude, protože začnou nám chodit účty za elektřinu a za plyn, začnou se nám měnit naše fixace a tam to vybouchne. Tam si myslím, že jako budeme mít druhý obrovský jako epicentrum problémů těch vlastních očekávání. A tam to, to, to je něco, co se bude dít jako na, na, v příštím roce, podle mě možná úplně nejvíc. Takže tam, tam bude druhý, ale jestli jako tohle přežijeme a budeme na tom klesajícím trendu, tak si myslím, že jako to může dva, tři roky trvat a vrátíme se zpátky. Jako ne, nejsem úplně extrémní pesimista. Ale, ale jako 2-3 roky pořád ještě relativně dost vysoké inflace, v tom součinu, to, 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 to jsou ohromné čísla, které se napáchají strašně moc škod. No. Měli jsme tady nedávno Michala Šnobra, ten říkal něco podobného, že začátkem příštího roku budou končit poslední fixace, takže nikdo se těm vysokým cenám energii pak už nevyhne a, a v tu chvíli e, možná ta inflace zase může skočit proti těm současným očekáváním, kdy spíše máme pocit, že by jsme od, té druhé poloviny letošního roku měli tu inflaci začít tlumit. Každopádně já vím, že si zastánce volného trhu v této situaci byl by si pro intervence na koruně, abychom ji trošku posílili a tlumili dováženou inflaci? To má vždycky jako spoustu úrovní ta, ta, ta otázka i ta odpověď. To znamená, že já bych byl úplně nejradši, kdyby jsme měli úplně jako jiný měnové politické uspořádání, ale jako jsem realista, s máme nějaký současný a když už ho máme, tak jako je, je fajn mít tu instituci, která to dělá nezávislou a transparentní a když už takovou máme, tak prostě má využívat nástroje, které jsou transparentní, které jsou učebnicový a ve chvíli, kdy využívá ten svůj hlavní nástroj měnové politické, když využívá sazby na doraz tak, jak je využívá, tak prostě nastává situace, kdy může začít využívat i doplňkový a to nejenom u nás, prostě ve světě je to úplný standard. Viděli jsme to teď jako v březnu 2020, viděli jsme to 2.8, srazí se sazby na nulu a pak se další nástroje, co dál a dělá se kývíčko v Americe. U nás se dělaly intervence ve chvíli, kdy prostě už to jako dál nešlo a ten kurzový závazek a teď jsme se můžeme dostat do podobné situace akorát naopak a, a, tam jako dost možná jsme, tam prostě jako se dá asi ukázat, že jsme využili dost velkého potenciálu těch sazeb a možná prostě, se, a my to jako není možná, my to děláme teďka už, že prostě sáhnout na ty, sáhnout na korunu, ještě ve chvíli, kdy nám začne mizet ten úrokový diferenciál, ve chvíli, kdy začnou zvyšovat sazby v eurozóně, teďka v červenci, v září, tak to si myslím, že jako je standardní nástroj, Jakkoliv zase, kdyby se vrátil úplně zpátky na začátek, a mě děsí, že vůbec ten nástroje v ekonomice máme, a když už je máme a chceme je využívat, tak jako je máme využívat tak, jak to aspoň se píše v učebnicích a to myslím, že děláme. Teď mám velice záludnou otázku a jsem zvědav na odpověď. Ehm. Chápu, že máš přirozený odpor proti zásahům do ekonomiky. My jsme tady měli devizové intervence na oslabování koruny a teď zase uvažujeme o devizových intervencích na posilování koruny. Jak se na to díváš jako ekonom volného trhu? Vracíme se vlastně do toho stavu před původníma intervencema, tedy je to vlastně dobrý ten druhý zásah, protože nás vrací do té původní polohy, v kterým ekonomika byla, anebo zkrátka každý zásah je špatně a tím pádem tento zásah ti také vytváří husí kůži. Ale um, já myslím, že je chyba spojovat ty dvě věci. To znamená říct jako ekonom volného trhu. To, že člověk fandí volného trhu, to, že člověk fandí tomu, že jako člověk jiný nemá mít moc nad jiným člověkem, to je ta ideologie. Prostě takovou každý máme, ať se nám to líbí nebo ne, každý prostě nosíme v hlavě nějakou ideologii a ta moje je taková, že bych prostě byl rád, kdyby jako člověk měl na člověk konce nejmenší moc, a násilnou, a dobrovolně ať si dělají, co chtějí, ale potom prostě vedle toho je ta ekonomie a ta ekonomie není o tom, jestli jako je nalevo, napravo, nebo je jako volnotržní, nebo mý volnotržní, to je prostě dobrá nebo špatná. A ta jako je schopná změřit dobře výnosy, náklady nějakých opatření, nebo ne. A za nějakých, za nějakých omezení. A pokud naším omezením je, že my máme tady prostě nějaký měnové politický uspořádání, kterým se teďka pohybujeme a který prostě teďka jako zenále nezměníme. Mají ho ve světě, ve světě začíná zvyšovat sazby. U nás prostě jsme je zvýšovali už dřív. Hráli jsme na, na, úrokový diferenciál, hráli jsme hlavně jako z velké části taky na to, že jsme, že jsme přes ten úrokový diferenciál měnili kurz, přes který jsme se snažili krotit inflaci. S tím ultimátním cílem je krocení inflace a dobrá nebo špatná ekonomie se potom pozná podle toho, jestli jako plní ty nástroje, který používá ten cíl, který si stanovila v rámci těch omezení a jestliže tím cílem je dostat se co nejdřív na 2% inflaci, no, tak já jsem přesvědčený o tom, že to jako smysl dává, prostě tam to vede. A o tom není prostě jako potřeba debatovat, jestli to je nebo není ideologicky správně. Uh, jakkoliv tu debatu vedu rád a líbí se mi. A mě, ale, ale to je přece úplně něco, teďka v současnosti otevřeně od reality, a jak říkám, tu debatu vedu strašně rád, ale, ale to jsou velký, hezký, zletní otázky o tom, jestli bychom vůbec měli mít takový takový peníze, jak by měli vznikat, co vůbec jsou. Jo. Ale to prostě dneska jako Nikdo neřeší mimo akademické články a mimo různé konference, což zbožňuju, mám to rád, a to prostě není jako otázka na, na realitu dnešního dne. Hmm. Na Twitteru často uh, slychávám názory, že teď se ukazuje, jak ta měnová politika státní selhává a že proto je to dobře, že tady jsou kryptoměny, že bychom tedy měli jít směrem k těm kryptoměnám. Na druhou stranu, když se podíváme na ten trh kryptoměn, tak vidíme, že dramaticky se propadá. Jak si to vysvětluje, že zrovna když ta ideologie nahrává těm kryptoměnám, tak stejně ty kryptoměny jakoby tu příležitost nevyužívají a spíše lidé teď v této době z nich odchází. To není zase takový překvapení, tak ty, ty jsi fanda zlata, já jsem fanda zlata, krypta, různých alternativ. Mně to jako dává smysl, protože ať už se nám to líbí nebo ne, většina lidí nekouká na zlato jako na náhradu měnové politického uspořádání a jako současných peněz, ale je to pro ně nějaká investice a vlastně to k tomu patří, je to tak správně a v to víme a to samé prostě se jako děje kryptoměnám. Prostě drtivá většina lidí, ani ne většina, jako nepovažuje za náhradu Peněz, ale považuje to za nějakou investici, hodí si to do svého portfolia v Revolutu někde jako vedle Netflixu a, a, tak to koupí, tak to prodá, protože snaží se na tom udělat nějaký chytáky. A já v, k, proti tomu v zásadě nemůžu nic mít, tak můžu chodit a vysvětlovat a říkat, teda, podívejte se, jako, jsou tady hezký, velký otázky toho, jak by měly vypadat peníze a, a baví mě, když někdo přijde s nějakou alternativou, kde na trhu ukazuje, že by to mohlo fungovat jinak ale, ale že se potom kolem toho nabalí prostě lidi, pro který to je jako spekulace na cenu, Ej, to k tomu asi patří a prostě bohužel to tak je a u toho krypta je to ještě jako víc než u zlata, a nepochybně. Ej, pořád ještě bude spousta jako goldbagů, kteří mají rádi zlato, protože chápou, že jsou to jako nějaký historický peníze, a u toho krypta si myslím, že těch lidí bude méně, kdo si jako myslí, že, že to můžou být peníze v budoucnosti. Ale jsou, je tady prostě jako skupinka jaký jádro těch, těch srdcařů, který mají rádi ten underground pod tím. A, a to, mě, to, mě baví, to investiční kolem toho mě za tolik úplně nechytlo. No. Ale, ale je to tak, no. takže prostě jde to náhoru a dolů společně s tím, jak jdou náhodou a dolů v akci Netflixu. No. My jsme se o tom, myslím, bavili i v tom našem prvním rozhovoru. Řekněme, ta ideologie tedy tvoří jenom malinký základ té současné ceny to je těch pár nadšenců, kteří neprodávají, ať se děje cokoliv, a potom ta cena je vyhnána e, daleko více tedy těmi spekulanty, a ty teďka naznali podobně jako investoři do menších technologických společností nebo do Netflixu, že je čas prodávat. No jasně, jasně tam je to normálně investiční portfolio, že cílem je, abych byl bohatší někdy v budoucnosti víc než teďka. A, a vlastně i to je vidět na tom, jak strašně moc narostla popularita všemožných shitcoinů a různých jako nesmyslů, kdy prostě lidi nakupovali nějaký tera na kterých farmili v nějakých hrách nějaký tokeny, prostě vlastně úplně k ničemu, ale jako tím cílem nebylo vlastně změnit peněžní uspořádání světa, ale s vlastně tím cílem bylo, že budu bohatý. A no, vlastně jako ve chvíli, kdy to padá, no, tak tyhle ty malé věci padají samozřejmě mnohem rychleji, často na nulu, ještě když jsou jako nesmyslně nastavený, jako se to stává jako spoustě těch, těch kryptoměných projektů. V tom, v tom, je i ten Bitcoin poměrně konzervativní v tom podivném divokém světě kryptoměn, tak vlastně Bitcoin dokonce dneska jako se stává něčím, že ty jako hardcore fanoušci Bitcoinu se snaží tvrdit, kdykoliv chodějí ne, ne, Bitcoin není kryptoměna. Kryptoměny jsou jako to kasíno vedle, ale Bitcoin je něco jiného. A, a já to chápu, protože se snaží odlišit to, že to má nějaký jako cyberpunkový základ, že to je nějaká undergroundová věc, která vznikla kvůli nějaký potřebě, že to je nějaká odpověď na systém. A není to jenom, hele, koukej, tady můžu prostě udělat nějaký token, dám na ně nějaký obrázek, prodám to lidem a budu bohatý a oni si budou myslet, že taky, ale oni ne. Takže t, asi v tomhle tom fakt jiný, nebo ne asi, 100% v tomhle tom, v tomhletom jiný je, že i v rámci této jako divoký oblasti a, jsou, jsou obrovský rozdíly. I kdyby si prostě postavil jako vedle sebe akce a z nich si vyčtenil ty technologické, které prostě v těch dobrých časech rostly nahoru rychlejš a ty menší ještě rychlejš, že se to rychlejš udělá to procento na něčem malým než na tom velkým, a tak v době, kdy zase padají, no tak ty, ty, velký nepadají tolik jako některý ty malý. A kdyby si vedle nich zařadil krypto, no, tak zase vidíme, že ten bitcoin má tendenci padat jako o něco méně než, než, všechny ty všemožné věci, které vznikly teďka v poslední době a brzo na ně zapomeneme. Hmm. Možná, kdybychom udělali takový krátkodobější a dlouhodobější výhled, tak myslíš, že Bitcoin má ty hlavní propady za sebou, nebo to ještě bude pokračovat a potom dlouhodobě myslíš, že dosáhneme třeba 100 000 dolarů za Bitcoin? Určitě dosáhneme 100 000 dolarů za Bitcoin, to je, jako, to, to je něco, na co bych si vsadil, taky jsem si na to vsadil ostatně, ale um, otázka jedna je, kolik to bude, z kolik si za to koupíš s potřebním koši nějakým, že ono se to dá dosáhnout buď tím, že poroste poptávka, nebo tím, že si znehodnotíme to, proti čemu to vyjadřujeme, to znamená dolar. A to je jako, jako a, takový dlouhodobý running joke v té bitcoinové komunitě, že vlastně jako bez problému to dosáhne jako na milion dolarů, když se, když se dolar zroutí, ale zase jako nikdo úplně nemyslí. Ale už jenom teďka, prostě je to současná inflace, kdybychom si očistili ceny bitcoinu o inflaci, což se u zlata poměrně často dělá. To je dneska je standardní, když se prostě člověk podívá na nějaké grafy ceny zlata, očistí si to o inflaci, tak jako uvidí, že ten graf je najednou trošku jiný, protože byly divoký doby v 70. a 80. letech, co se inflace týče ve Spojených státech. A na tom grafu to dneska vypadá trošku jinak. U toho bitcoinu by to měli dělat taky ne, akorát to z takových grafů úplně moc nikde nenajdeš, protože tam by samozřejmě ten, ten reálný výnos nebo ta reálná hodnota určitě na inflaci oproti té nominální by byla, byla ještě o něco nižší. Takže ano, už jenom to jisto titulu se tam pro mě jako brzo dostaneme, ale i kdyby jsem nemyslel teďka vůbec na inflaci, tak jo, tak ta poptávka tam je, bude tam. Bitcoin je věc, která je blbůzdorná dlouhodobě. Je to prostě něco, co se ukazuje, že přežívá všechny ty smrti, které mu muordinují jako typicky v médiích, tak prostě vždycky nějak dál a, a, a vylepšuje se. To je jako další věc, která, která může být podle mě kamenem úrazu u spousty věcí, protože ta neměnnost je něco, co se lidem líbí třeba právě na zlatu, když udělám dlouho to, to srovnání. Na druhou stranu prostě dneska, když se člověk přijde na konferenci o nějakých kryptověcech, tak, tak platí přes Lightning Network transakcemi zadarmo okamžitě, zatímco prostě my vedeme nějaký debaty o tom, jestli to je dobrý nápad nebo nejšpatný nápad, tak už jsou apky a funguje to a je to prostě rychlý a, a, dá se to jako pěkně zabezpečit, že to funguje a, a, mění se to strašně rychle, je to použitelnější a během krát, strašně krátkého období se to stalo úplně něčím jiným a mnohem použitelnějším. Takže z tohohle titulu já si myslím, že to je jako masa chytrých hlav, co na tom maká a, a hlavně ne že by táhli za jeden provaz, ale debatují, každý má jiný názor na to, kam by se to mělo vyvíjet, hádají se často až do krve a tady z té velké akademické svobodné debaty, která se kolem toho vede, tak si myslím, že jako časem vznikne něco, co bude mnohem, mnohem použitelnější než dneska a prostě se tam dostaneme. Neochuťme ještě našeho posluchače o ten krátkodobý pohled. Máme tedy ty propady za sebou, anebo ještě se nějaký dočkáme? Určitě dočkáme, tak Bitcoin je prťavý. Tam vlastně stačí pár špatných zpráv, které se načítají za sebe do toho vlastně rostoucí sazby a, a vlastně ten Bitcoin může spadnout bez problému 80%, ne? že by se mu to nikdy nestalo. Že jo? Vlastně to je jako velká korekce, jako je ta současná, ta nastala v Bitcoinu po bublině ve 2.11, 2.13, 2.17 a teď prostě vlastně tak to je koliká ta čtvrtá takováhle velká. A to, to není poprvé a nemělo by nás to překvapit, že to může spadnout o 80%. Já, vlastně, tak nemůžeme mít růsty o stovky procent, aniž bychom tam měli riziko, to, že to o 80% spadne. To by prostě vlastně nedávalo žádný smysl, jakkoliv by to spousta lidí chtěla. A, ale to, to hlavní riziko dneska, jako nemyslím úplně krátkodobě, krátkodobě teďka, jak říkám, prostě to mají lidi hod zařazený v portfolii, vedle Netflixu a tam se jako můžeme bavit obecně o tom, jak se budou vyvíjet trhy. a, a ta odpověď bude stejná. Ale myslím si, že v nějakém řekněme středně dlouhodobém horizontu to největší riziko na nějaký velký propad, může být nesmyslná regulace a um, je to paradoxní, protože první věc, kterou se člověk dozví, když se setká s Bitcoinem, tak mu "No, podívejte se, to leží úplně mimo systém a pak prostě někdo napíše něco na kus papíru a je schopný to schodit dolů. Jak je to vůbec možný Je, samozřejmě je potřeba odlišet zase ty, ty pankáče, ten underground, který to používá peer-to-peer, -peer, prostě úplně mimo systém a to se nedotkne vůbec nic. Zlastně já mám svoje krypto a budu ho mít vždycky, ať bude psát kdokoliv chce na papír kdekoliv u nás nebo v Bruselu cokoliv Ale pro většinu lidí je to problém, že většina lidí to nakupuje přes třetí strany, má účty na burzách, kde to prostě drží a, a dělají s tím různý kejkle a, a tradují vlastně bitcoin za nesmysl coiny a zpátky. A vlastně jakákoliv regulace tyhle ty věci hro, hrozně omezuje. A, a některý můžou být třeba napsaný s dobrým záměr, zámyslem, zám, záměrem, úmyslem, ale na konci to můžou vlastně pohřbít takový ty věci, Typu, že jako by měli jako být známí vlastníci jako bitcoinových adres. Nikdo nebude nikdy vědět, jako, který to jsou, když to budeš dělat, jako ten pankáč, ale pokud máš už někde na burze, no, tak máš smůlu. Ta burza prostě je velká. Bude těm regulacím dostávat, a bude to vstát jako ty lidi spoustu peněz, nebude to pro ně tak zajímavý. A to je samozřejmě menší poptávka z menší poptávkou může přijít nižší cena. No, takže ta regulace to může opravdu schodit, ale nemůže zabít ten protokol jako takový. No a to jsou ty dvě různé otázky. Takže středně době, krátkodobě, já si myslím, že ta věc, kterou teďka budeme nejvíc řešit, tak která bude jako nejvíc stát na tom, jestli ta cena bude nahoře nebo dole, anebo um, nebo respektive, jestli bude růst rychlejší nebo padat rychlejš, než ty ostatní věci, vedle kterých to dneska v těch portfolích stojí, tak je podle mě otázka regulace. Hmm. Um. Mně se to líbí, protože já jsem něco podobného říkal tak před 6 lety a tehdy vím, že ta komunita e, říkala e, dogmaticky, že to stojí mimo systém. Tak, a teď ono e, stojí, ale to je, a to je právě, to jsou ty, to jsou ty dvě věci. Jo. Jako já, mně, se, mně se to nějak nedotkne, já budu mít pořád stejně Bitcoinu a je mi to úplně jedno, ale, ale prostě toho jako průměrného uživatele se to samozřejmě dotkne, protože prostě se z toho stalo investiční hmm. aktivu, který ti lidi nakupují přes prostředníky, no a těch se ty regulace dotýkají. A to jsme, ale to jsme, to jsme viděli vždycky, to není úplně... Na um, no tomu argumentu se ta komunita bránila dlouho. No brání se tomu, že někdo by řekl, že, že proto nemá Bitcoin smysl, nebo protože jako umře, to, to, to není pravda. Jo? Jestli to je argument na cenu, tak potom, jako jestli se tomu někdo bránil, tak se tomu asi bránil chybně, ale ale to si úplně nemyslím. Já jsem teďka někde byl na, na konferenci v Liberci a už jsem nevěděl moc, o čem mám v těch jako, kryptoměnách mluvit, tak jsem si udělal takový jako, experiment sám na sobě a odprezentoval jsem tam v podstatě svoji přednášku, kterou jsem měl v roce 2013, když jsem na VŠE a a bylo to zajímavý, jako vůbec jsem tam nemluvil o ceně, vůbec jsem tam nemluvil o nějakých jako nesmysl odkonej, ale byl tam tam jeden nebo dva slidy, tam byly o regulaci a bavili jsme se přesně o tomhle. A, a jako ta otázka byla už tehdy uh, na stole a přesně to jsme tam říkali, říkali jsme on to nikdy natočí na netu, říkali jsme jako jo, ten protokol to nezabije, tomu je to úplně jedno, to zničit nejde ale jako moje maminka to používat nebude potom, jako jestli to někdo postaví mimo zákonu, tak jasně, pankáči jako to budou používat furt, ale, ale jako moje maminka ne, no. takže ta poptávka klesne a s tím může klesnout cena. Hmm. Konec konců vidíme, že poslední dobou je Bitcoin stále méně Anonymní, pseudonymní je ten výraz, který se využívá. Někde jsem zaznamenal, že existují myčky, kde se vlastně dají bitcoiny různých lidí. Pak se to tam různě zamíchá a uh -huh. pak se vrátějí lidem úplně jiné. Bitcoiny. Je to něco, co ještě může tu anonymitu do nějaké míry obnovovat, nebo to je taky systém, kdy uh, jsou velké problémy, protože třeba člověk dostane bitcoiny z ještě daleko nějaké horší činnosti, než které odevzdal do týmu. To, to se stávalo, tak takhle fungovaly ty první, první uh, pračky, spíš nebo ty peníze asi se perou spíš než majou, ale, uh, ale tak byly první nějaký bitcoinový pračky, jak tam se to naházelo hromady a pak právě jsi tam poslal peníze, jsi tam poslal bitcoiny, o kterých si nechtěl, aby někdo věděl, že si dával dar na Wikileaks a dostal si zpátky bitcoiny z prodeje nějakých těžkých drog. Takže to si, to si asi úplně nechtěl. ty byly primitivní. Dneska existují systémy jako v podstatě dvojího typu. jeden je, že, že mimo ten systém stojíš od začátku, prostě tak nejsi spojený nikdy s ničím a to se dá, ten Bitcoin se pořádá používat jako prakticky anonymně, když nevelezeš do reálného světa. A pak druhý a to jsou protokoly, který to zkoušejí dělat násilně, to znamená, že aby si neměl ten problém s tím, že do těch praček se hází jenom špinavý peníze, tak ty pračky musí používat všichni by default a tím potom jako smícháš ty jako dobrý peníze s těma špatnýma penězma, bo ty čistý s těma nečistýma a na tom stojí jako konečně, konec konců prostě celý je některý kryptoměny typu Monero a pak jsou prostě vlastně i takovýhle protokoly, který to dělají nad Bitcoinem automaticky, některý peněženky, který, který, to dělají automaticky, že se tomu nevyhneš, i když děláš všechno jako naprosto legitimně, tak, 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 se to prostě točí, aby si zakryl, uh, zakryl všechny stopy což jako já s tím nemám vůbec žádný problém. Bitcoin byl navržený jako peer-to-peer -peer cash, vlastně, pokud můžeš sledovat jako, to k těch peněz, tak to úplně cash není, že jo. Takže aby zůstal cashem, tak prostě vlastně, tuhle tu vlastnost může mít. S tím jako nemám vůbec žádný problém a, a s tím jako presumci neviny, takže předpokládat, že někdo, když používá hotovost, tak je automatický kriminálník, jako jede proti srsti a stejně tak je to analogicky jako digitální hotovosti, takže Vidět zatím automaticky hned, že člověk, který si váží svého soukromí, je zločinec, to to mi nikdy úplně jako se nelíbilo, že bych jako nechtěl úplně to říct, to, to, demonizovat, že tady existují takovýhle nástroje, Je typicky v té bitcoinové komunitě, a to jako si může každý zažít, zažít, když přijde do paralelní polisy dát kafe nebo přijde tam na kongres nějaký, tak tam uvidí lidi, no teď, teď, už, teď už to vlastně ani nepozná, ale ještě ty tři roky zpátky tam chodili lidi v rouškách, což jako, nám tam tehdy přišlo divný, dneska už by nám to tolik divný nepřišlo, protože nechtěli, aby prostě lidi viděli jejich obličeje. Já jsem tam chtěl od nějak, nějakému typkovi napsat do telefonu svoje telefonní číslo a on řekl, že jako, ani náhodou, tak mu nepíšu svými otiskama prstu prostě na displej, ať to udělám tuškou, že co kdyby mi prostě jako snímnul otisky prstů. Prostě jsou tam lidi, kteří a ne, nejsou to žádní kriminálníci, prostě jsou to privacy extremisti, kteří prostě absolutní soukromí, nikde o nich nejdeš nic na internetu, váží si to soukromí, je to pro ně hodnota, tak používají nástroje, kterým to jako doručují a nemusí to mít vůbec nic společného s toho Takových lidí je mraky, že prostě nemáme standardně kolem sebe v rodině, no tak jako asi možná ne, ale těch lidí je spousta a zapotřebám, že mají nástroje, kterým můžou používat. Mně to tak trošku připomíná uh, různé trapery. Viděl jsem teďka nedávno reportáž, jak člověk si 30 let budoval bunkr proti atomovému výbuchu. Měl jak jsem tam teďka hodí, že jo? několik no. tun rýže a čestovin a samozřejmě v té reportáži nechtěl prozradit, kde ten ukryt je, protože to bral jako jeho největší životní výdobytek a teď všichni umřeme a on jediný tam bude moci jíst tu rýži a ty čestoviny a bude. Schovaný od toho výbuchu. A je pravda, že někdy se tak kola dějin otočí tak nečekaně, že možná teď chvilku přišla, přišla jeho doba. <laughs> je vědav, jak to dlouho vydrží. Um, ale um, no, nechci si to dělat legraci. No, ne, já, já jsem to nebral jako legraci od té doby, kdy jeden můj kamarád který měl nakoupený protichemický obleky a tuny prostě roušek a jako roušek, to on měl samozřejmě jako ty, ty respirátory trojkový v té době a nevím co všechno a rukavice a dezinfekce, tak toho měl mraky a prostě připravený na to, že se může cokoliv stát, no a když přišla pandemie a tak na začátku, tak jako jsem mu psal, jako že, že jsme zapomněli, že jo, ale ona byla doba, kdy si prostě vlastně nedokázal koupit roušku, nebo jí tady prostě vlastně přeprodával někdo na černém trhu za stovku a roušku respirátor vlastně nebyla dezinfekce, že jo, nesměla se, nevyráběla se, řešil žufánek, jestli může vyrábět, no nebo nemůže a to, to, na začátku to bylo strašně divoký a on byl připravený úplně na všechno, ještě, ještě jsme si psali, on říkal, kdyby bylo nejůř, tak se můžeš prostě přijet sem k nám jako na chvíli schovat. Já jsem byl rád, že jsem měl takového kamaráda na chvilku, protože jsme vůbec nic nevěděli, že jo. Já se do toho narodila dcera, když jsme panikaři, říkali jsme, ty blaho. No co je, bude, nikdo nic nevěděl. Je, je pravda, že já si pamatuju ty první zprávy, ty byly o tom, že nad Čínou se eh, znáší zvýšená koncentrace eh, v atmosféře, která vzniká tak, se pálilo velké množství mrtvol v krematoriích a to vlastně vyděsilo eh, řekl bych no. tu komunitu i investorskou, že doví, eh, co ten koronavirus je záč, tam už eh, pálej mrtvoly a my eh, nemáme informace, ono to taky eh, byl vlastně SARS, SARS-CoV-2, hmm. takže i ten e, název možná někoho vyděsil. A, ne, ne, jasně, my jsme, my jsme měli, no máme, že jo, máme příbuznou mladou holku, která byla mezi těma úplně prvníma, nevím, snad deseti lidma, který, který to chytě jsme měli poměrně z první ruky a měla to hrozný, jakože to měla fakt jako šílený, jako krvácivý kašle, hruza děs, a se to chytla vlastně na výšce od někoho z Itálie, Za to jsem tahalo z Itálie na tom začátku. A, a s tím, samozřejmě jsme měli strach, jsou prostě brutální. Ještě když máš takhle blízko někoho, kdo, kdo, kdo to měl takhle divoký, no, prostě vlastně ty zprávy v televizi, nikdo nic nevěděl. Takže byl jsem rád, že byl někdo, kdo byl takhle připravený a to podobné ale může být, že s tím soukromým a já, já to nechci vůbec zlehčovat a já jsem konec konců k tomu napsal jako dost velký kapitoly v, v té své poslední knížce Sex, drogy, bitcoiny, kde se věnuju právě jako v soukromí, kdy... On se jako, já doufám, že u nás to nehrozí, ale ta doba je dneska fakt divoká a když bude, budou drahé energie a bude, budou drahý benzín a vlastně budou drahé bude drahý jídlo, tak se může jako během jednoho volebního období v to obrátit a může nám tady vládnout jako populisti z náckovské strany společně s komunistama, to se jako ne, že by se to nemohlo stát. Jo. A mám z toho jako reálnou obavu, že tím jako největším následkem, dopadem dlouhodobým té současné inflace a dalších problémů, který máme, může být nějaký nárůst populismu a ten se potom jako může propsat i do takových věcí, jako je soukromí, který, dneska se tomu můžeme smát, ale jako nemusíme používat. Dneska prostě já fakt věřím tomu, že mě jako nutně někdo nemusí odposlouchat přestože může a nemusím mít prostě bornefon na všechny jako kamarády zvlášť, aby jsem jako si vážil soukromí a nemusím se bát si dávat otisk prstu na telefon, kdyby jsem ti tady zadal číslo, že budeš hned jako snímat moje otisky prstů, ale, ale jsou země, kde to prostě začaly používat. Jako je země, která je společně s náma v NATO, která jako zakázala lidem velký části internetu a, a není zas tak daleko od nás, Ať se tam odsaď vrátil, člověk je tam za pár hodin a je to, je, je, je to kousek od nás, a je to země, kde prostě lidi začali masivně chodit, prostě hledat anonymizační nástroje, nástroje, kterým zajistí soukromí, ne proto, protože by chtěli páchat trestnou činnost, ale proto, protože chtěli protestovat proti jako nelegitimním zákrokům své vlastní vlády. Přece je dobře, že takovýhle nástroje máme. Pojďme ještě teda možná se zeptat na jednu záležitost. Platí pořád, že největší taková e, silně anonymní měna je Monero? E, to platí e, jakkoliv. E, ono je to se těžší, protože, jak to říct, e, ono se dá využít i těch pseudonymních měn prostě tak, že je to skoro stejně anonimní ale to Monero je výhodný v tom, že to dělá, fakt, říkám, by default, takže ano. Takže A i proto možná se jako velká část kritiky která byla dřív namířená proti bitcoinu s po Moneru. Z Monera stal takový Hromosvod, který říká, dobře, tak když používáte bitcoin, tak to je vlastně dneska už takový normální a podívejte se, o tom mluví prostě lidi teďka v Davosu a, a nikdo o tom nemluví úplně jako o nástroji terorismu. Dneska se spíš řeší ekologie a bitcoin a jiné otázky, ale už to tak stalo prostě nějakým jako standardním nástrojem a vedle toho vlastně to Monero se stalo tím Ronsfordem, který je jako dobře, ale to Monero, to když někdo používá, tak musí být zaručně zločinec, protože proč jinak by to člověk chtěl mít, což pochopitelně není pravda, ale, ale díky za Monero minimálně v tomhle, protože jinak by tato kritika jako pořád byla asi víc u Bitcoinu a, a je nesmyslná, vlastně to fakt jako, um, já teď kamkoli chodím, ale moje, moje manželka se tomu věnovala akademicky a že nějaký čísla vlastně máme a ten podíl, černý, šedý ekonomiky v bitcoinových transakcích vůči korunovým, ty odhady jsou prostě plus minus autobus stejný, a s tím, že ta bitcoin ekonomika je samozřejmě jako o hrozně moc řádů menší ještě než, než, ta, než ta korunová a nedej bože dolarová, to je prostě droky se prodávají za dolary a v keši a ne jako za bitcoiny, to ani nedá moc smysl, nikdo hmm. moc nepoužívá. Pojďme se podívat ještě na takové nové trendy v tom světě Kryptoměn, já bych řekl, že hodně je to teďka o NFTčkách, že to je takový velký hit, který možná už taky splál a pomalinku začíná vyhasínat. Jak se koukáš tady na tu problematiku? Tak ty, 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 ty máš podcast, že jo, takže to se nedá vysílat až po 10. hodině. <laughs> takže já musím být slušný, uh, i když už jsem použil slovo shitcoin, že jo. Takže, ale v angličtině se to smí. Uh, no. Já, jak bych to řekl, já, já, jsem to za A asi nepochopil, protože mi neříkej, že prostě jsem jediný, kdo prokouknul, že to je nesmysl a ostatní lidi ne. Tak si říkám, vždycky jsem snažím být skromný a říkat si, pane bože, tak asi jsem to nepochopil. Ale, ale čím dál tím víc lidí na té mý straně, že to fakt nesmysl je, takže uvidíme, jestli se to neutočí. Dneska prostě si akorát myslím, že, když to řeknu úplně jako nej, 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 nejméně kriticky, že, že asi nejsem umělec, tak prostě tam zatím nevidím nějaký jako umělecký benefity, tak třeba je to jako hezký a je to hezký pocit jako vlastně a token dále. A možná jako nejsem vizionář, tak prostě nevím, co všechno se bude dát na NFTčkách dělat a, a lidi mluví o tom, jak se s tím budou dělat stupenky, já nevím, co všechno. Ale jako ekonomovi a jako někomu, kdo trošku tuší, jak funguje krypto, tak mi to úplně smysl nedává. Um, ve drtivé většině případů dokážu si představit specifický případ, jako něco k tomu může dostat, kde asi možná i jeho, ale, ale většina těch NFTček dneska je fakt obrázek o kterým se tvrdí, že je nějak jako extra decentralizované a že tě nikdo nemůže jako sebrat, když si ho ochráníš, já nevím co všechno a že tam bude navždy. A vůbec to není pravda. To, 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 co se decentralizuje, jsou nějaký metadata a ty obrázky stejně prostě jsou někde uložený. A viděli jsme to u spousty případů NFTček, kdy se jako vyply a, a to platí v podstatě jako všech kryptoměn s výjimkou nějakých těch úplně největších, že, že teďka, jak připadala teda Luna, tak super decentralizovaný finance, všechno bude fajn, A když to začalo padat, tak to prostě vyply. Jako to, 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 jak je to decentralizovaný, když tam jsou lidi, kteří jsou schopní to vypnout. Jo. Takže to, uh, to, platí samozřejmě v téček taky. To vlastně ta decentralizace, kterou se to zaklíná, je tam mnohem, mnohem menší. S nějakýma výjimkama určitýho jako generativního umění, který si generuje přímo z nějakých jako dat v blockchainu, kdy tam nemusíš někam ukládat, ukládat velký obrázky, které prostě jsou tak velký, že na ty data to prostě se do toho bloku neukládá. To ani nedává žádný smysl. Že se tam uloží jenom nějaký metadata a někam to, odkla, někam to odkazuje. takže jako, já bych to nepřeháněl s tím, když to někdo prodává a říká paráda, NFTčka jsou jako super decentralizovaný, tak u většiny těch obrázků, tak jak je známe prostě z médií, to není. Ale můžu být případy, kdy jo. A pak je druhá věc, a to je ta ekonomická, jako kdy to, jako proč, proč bych něco takového měl poptávat. Jo? A to mi nedává smysl. Já mám, já mám problém to vysvětlovat, konec konců, už jenom jako toho Bitcoinu. Já to, tam, já to tam vidím, já si vážím soukromí, já prostě hledám alternativu k nějakému současnému peněžnímu uspořádání. A je to fajn to studovat, je to prostě zajímavý, ale už tohle není pro každýho. Na to, že ještě jako derivát tady toho v případě nějakých NFTček, kde někdo tvrdí, potřebujeme mít jako web 3 přístup k věcem přes nějakýmu jako metamask, kde budu mít svoje avatary v metaverzu, kde se budeme moc potkat, aby jsme si tam jako zaskypovali s vlastníma avatarem. Jako k čemu to potřebuju? Já prostě, když si budeme jako zaskypovat, tak si prostě takovou službu dokáže vytvořit Facebook, tak já, a dobře, a není to moje, a já chci být ten, kdo do to celý vlastní, já to asi nepotřebuju. Já si prostě nepotřebuju říkat vždycky kicom z Bitcoinového kanálu. Já, já, si nepotřebuju koupit NFT od Adidasu, abych měl boty v metaverzu od Adidasu, tak prostě až půjdu na to jednání, tak tam půjdu bez bot, no. a, a, jako co? Jestli mě tam jako někdo pozve, že mě bude chtít jako vidět na nějakém meetingu, tak bude muset strpět, že nemám koupený jako NFT od Adidasu a jdu tam bosej, nebo jo, tak hold, no, a koupím si je v reálném životě. A já, já, to tam prostě nevidím. Vstupenky na koncerty. Vstupenky na koncerty. Vstupenky, my nemáme reálný problém se stupenkama na koncerty, který by byl potřeba vyřešit tím, že budou jako distribuovaný, decentralizovaný přes jako nějaký opičí obrázky. Jako ty stupenky někdo vydá a já, já, já tomu prostě fakt nerozumím, k čemu by se něco takového muselo potřebovat. S výjimkou nějakého umění, který je krásný a je generativní v rámci toho blockchainu, tam jsem u toho změnil názor, tam mi pár lidí ukázalo, že to může být relativně zajímavý a že to je hezký. Líbí se ti myšlenka, kterou ty NFT umožňují, že autor, který namaluje nějaké umělecké dílo, a pak ho prodá, řekněme, zatím to není proslavený umělec, tak ho prodá za relativně malou cenu a potom to umění výrazně zroste na, na ceně a při každém dalším prodeji za tu vyšší cenu nějakou malou část z té prodejní ceny dostane ten původní umělec. A to by byla přece paráda, ale za A to jsou věci, které jsme schopni jako řešit z... centralizovaně. To prostě není úplně jako potřeba nějak jako hrotit přes, přes metaverse a dělat jako NFTčka. A jakkoliv já jsem fanda jako všemožných jako technooptimistických myšlenek, ale tady to nevidím. A, takže za A to jsme podle mě schopni dělat centralizovaně a za B pořád to jako stojí a padá na tom, že tam jako bude poptávka po tom jako digitálním NFT Že za tohle předpokladu, že by jako to lidi fakt chtěli, protože by jim to dávalo nějaký smysl, tak proč ne, to je jako fajn. A, ale ale já tam jako nevidím tu poptávku, že prostě nechápu. Jí. A nechápu, proč bych si to měl koupit v takovéhle formě, s výjimkou toho, že chci toho autora podpořit. Ale zase to prostě to můžeme dělat jako standardní cestou. A my jako nemáme problém jako s tou centralizací v tomhle tom odvětví. Jako nechápu to. Já, já mám dlouhodobě pocit, že. Tyhle ty věci vznikají totiž úplně v obráceně, než jak věci vznikají v biznise. Když, když děláš biznis, tak najdeš někde díru na trhu. Když si, tak koukejte, tady prostě jako chodí lidi neobutí. tak já se tam odstěhuju fabriku, udělám tam boty, ty lidi oboju, budu z toho mít zisk, oni budou mít boty děláme biznis. A teď, jak to udělám, potřebuju lidi, kteří ty boty šijou, tak najdu prostě lidi, kteří jsou dobrý a prostě vidím díru na trhu a seženu k tomu jako práci kapitál, která je schopná s nějakou technologií jako tu věc dodat a vydělat mi na tom nějaký peníze. Tady přece to děláme úplně obráceně, že my jsme jako vytvořili Ethereum a další jako sítě, které jsou perfektní technologicky a turingově kompletní, já nevím, co všechno, je to strašná paráda. A teď koukáme vlastně, k čemu se to dá využít. No, a hledáme tak, vlastně, jako, co je ten problém, který to naše řešení dokáže vyřešit. A v, pak jako samozřejmě jsme nadšení z toho, když najednou se něco najde, co najde jako NFTčka. Paráda. A teď se proskoumá každý koutek toho, jako pro, toho prostoru, jestli vlastně to neřeší nějaký problém, který ve společnosti máme. A ne, to neříkám, že se nemůže stát. Třeba prostě tady tou cestou na nějaký narazíme, ale principiálně je to úplně obráceně, než jak funguje jako biznis na trhu. A takže ta úspěšnost podle mě bude samozřejmě tomu analogická, bude jako minimální. Tím neříkám, že se to nemusí stát, říká se generativní, hezký umění z nějakých jako blockchainových hashů, může být fajn věc, dokážu si to představit, ale jinak prostě hledáme tu poptávku prostě s něčím, co jsme vyrobili a to jde udělat násilím marketingem, který to přebije a prostě ty lidi si to nakonec stejně koupí a to se tak dělá dneska. A nebo to musí být nějaká reálná potřeba, kterou lidi mají a to tam prostě nevidím. Mm -hmm. Pojďme opustit tento svět a vrhněme se do úplně jiného světa. Byť někteří novináři ty dva světy spojují a nevidí v nich tak velký rozdíl. A to je e euro, respektive i jiné digitalizované národní měny. Jak se díváš tady na tu možnost, o které se stále více mluví? Téma je úplně nejoblíbenější téma v současnosti, ze tomu věnu akademicky, baví mě to a to je trošku nastudovaný. A, a, možná bych začal tím asi nejtrefnějším, co říkal teď člen bankovní rady, član Oldřich Dědek na konferenci v Hradci Králové nějakou dobu zpátky, kde jsem s ním seděl v panelu. A, a já jsem to nikdy nepopsal tak hezky, jako to popsal on, takže e, mě to úplně zazvonilo v uších, kde on říkal, no já digitální korunu, já tu e-korunu vlastně už mám, protože on má účet u České národní banky a ty digitální peníze, který má připsaný na účtu u České národní banky, to jsou prostě digitální koruny, to není nic jiného. A ten celý mechanismus těch CBDCs, těch Central Bank Digital Currencies, těch e-korun a e a digitálního eura a nevím všeho, je princip, kdy my otevřeme možnost mít ten účet u ČNB buď komukoli, nebo třeba jenom firmám, nebo jenom vybraným firmám, nebo jenom lidem, kteří chtějí, nebo povinně všem. A to jsou různé koncepty. Prostě dneska účet u České národní banky já ani ty nemáme a otázka, jestli bychom ho měli mít a jestli by se to dalo k něčemu využít a potom jestli to jako těm lidem dát nebo přinutit je tam mít, aby jsme jim tam mohli připisovat nějaký jako money, když bychom potřebovali, tak to ty lidi museli mít, a nebo kdybychom to dělali, jak asi budou mít všichni dobrovolně, že jo, a že to asi není úplně potřeba. Z jakého důvodu bychom měli tuto tu možnost umožnit? Otevřít prostě bankovní účty u České národní banky. A teď to má několik rovin, ale ta hlavní je ta stejná, a možná je dobře, že jsi to zařadil do těch otázek takhle po, po, tom, po těch NFTčkách, protože ta hlavní je úplně, společ, úplně stejná jako ta, co jsem říkal u toho Ethera a dalších těle těch smart, chytrých blockchainových věcí, že my jsme si všimli, že máme tu možnost, že existuje možnost mít digitální koruny a e-koruny, já nevím, digitální eura, CBDCs, a teď hledáme vlastně, jestli... To neřeší nějaký problém, který máme. Děláme to obráceně. Není to tak, že bychom měli nějaký problém a hledali jsme nástroj, který ho vyřešíme, ale máme nástroj. No, teď jsme ho hezky popsali, no, a hledáme, řek, jaký problém s ním vyřešit. Často se uh, hovoří, že to odstraňuje ten problém, že by centrální banka měla přesnější. Vhled do ekonomiky a věděla by, kudy přesně ty finanční toky proudí. Za předpokladu, a tak nad tím uvažuje třeba čínská centrální banka, že by všechny ostatní formy juanu zmizely. Ano, to je specifický případ v Číně a vždycky, když se o tom mluvíme akademicky, tak říkáme, jsou tady v zásadě tři směry proč ty si vznikají, co by měl být ten problém, který to řeší. Jeden je, jeden je nějaká náhrada uh, hotovosti, která nám zajistí určitý soukromí, určitou anonymitu, a že ty centrální banky by to mohly garantovat. To znamená, že když to bude na tom účtu u ČNB a budeme si to mezi sebou posílat, tak to ta prostě to nebude prodávat žádným třetím stranám jako data o prostě našich transakcích a, a nebude nám díky tomu nabízet levnější úvěry a, a když uvidí, že se dostalo do mínusu, tak ti hned nebude nikdo zvonit telefonem u ucha, že prostě můžeš jít do, můžeš si vzít u nich kreditku. Prostě totální soukromí, s anonymitou je to těžší, protože prostě když by si vyžádala policie Výpis z těch účtů, tak by ho samozřejmě jako nebo předala, což u té hotovosti udělat nemůže. Takže, aby zajistila spíš soukromí než anonymitu, A to je něco, co, co je trendem v zemích, který mají problém s hotovostí. V zemích, jako jsou ostrovy v, ve východním Karibiku, kde převážet mezi malými ostrovama na lodích prostě pár bankovek, který tam ještě pořád někdo používá. A v, protože to jsou turistické země, tak vlastně, nevím, Antiga, Barbado a Svatá Luci a další, tak tam používají turisti karty úplně bez problémů a mít tam tu hotovost kvůli tomu převážení je prostě vlastně dost nepraktický. Takže říkají, pojďme nahradit tu hotovost něčím, co bude jako víc easy. Tak to je jeden směr, to samý se řešil už leta, ještě dávno před Bitcoinem ve Švédsku, kde prostě ten podíl hotovosti klesnul tak nízko a ty města jsou od sebe tak daleko a vysoko a polárním kruhem, že jaky hledali nějakou alternativu, která by zajistila aspoň nějaký soukromý a ta centrální banka to dokáže garantovat ty soukromí subjekty hůř, tak prostě pojďme nahradit tu hotovost centrálně a ne na trhu. A, potom je ta druhej, ten druhý směr a ten druhý směr je, pojďme to použít jako měnový nástroj, Pojďme si s tím hrát, třeba tam nastavovat úroky. Představme si teďka, že by nás, jsme si mohli otevřít účet u České národní banky a ta by nám tam dala 20% každému, třeba do milionu korun, no tak tam pošleme všechno, že jo? Chtějí, co do toho milionu každý má, tak tam prostě vrazí, protože to je docela dobrý, má to garantované 20%, od ČNB, ta nejde, zkrachuje, takže paráda. A asi bychom stáhli teda jako dost našich úspor k ČNB, možná bychom méně utráceli, možná by to byl protiinflační tlak, který by dokázal tu inflaci skrotit. Takže jako měnově politický nástroj by to mohlo být zajímavý, ale má to nějaký své dopady, je to konkurence bankám, není to úplně fair, že jo, ty banky to udělat nemůžou, některý by možná zkrachovali. Uh, takže tyhle ty otazníky kolem toho jsou, takže buď ten měnový politický nebo náhrada hotovosti. A potom je třetí, a to je Čína. To je prostě úplně mimo a ta Čína si hraje s myšlenkou, že by to používal jako celý svět a že by lidi to investovali, že by to mělo jako kurz proti euh, Yuanu. Oni už mají teďka dva, že by měli třetí, který prostě by mohl růst na ceně, tak prostě nechme lidi investovat do naší, do naší měny. Pojďme to využívat k tomu, aby jsme měli větší přehled o tom, co lidi dělají. Pojďme to využívat k tomu, aby jsme jako bojovali proti dolaru a spoustu dalších jako věcí, které jsou v Číně velice specifické, ale v tom západním demokratickém světě prostě ten, ta čínská cesta úplně není. že buď náhrada hotovosti, což v Čechách nehrozí, anebo měnový politický nástroj, ale ten u nás taky jako úplně nepotřebujeme nějaké nový, u nás zatím funguje, Takže ta debata je spíš v eurozóně kde prostě se s těma se úplně hybat nechce, tak možná by jim další měnový politický nástroj pomohl. u, nás, u nás to nikdo dělat nebude. jestli budeme někdy používat CBDCs, tak je budeme používat ve chvíli, kdy přijmeme euro a tam už budou. Což je jako asi nejjednodušší predikce, kterou člověk který v té oblasti může udělat, protože u nás jako to vyvíjet a dělat a nikdo dělat nebude. Prostě vlastně to dřív přijmeme euro a budeme, budeme to používat tam. Mimochodem, teď se oživují diskuze o tom, jestli bychom měli přijmout euro. Ty jsi zastáncem spíše koruny nebo eura? To přece záleží na kontextu a dneska se současným složením bankovní rady České národní banky s vidinou toho, jakým způsobem dělala měnovou politiku ECB minimálně od 2,8 do současnosti, tak já myslím, že jako existuje málo ekonomů, který by, nebo aspoň jako ze znalostí té české politiky, který by jako řekli, že to děláme hůř než, než ECB. ECB udělala jako pár jako minel velkých, nedařilo se jim prostě soustavně dostávat se na cíl, zatímco nám relativně jo. Prostě Souzeno vlastním cílem těch dvou institucí, Česká národní banka dělala tu měnovou politiku líp. No. Takže dneska si myslím, že to není na pořadu ne. Ale co není může být? Jako ve chvíli, kdy budeme dělat měnovou politiku jako mnohem hůř než někde jinde, no, tak jsou dvě cesty. Buď si převezmeme tu měnovou politiku, přes to, že si zafixujeme a zafixujeme kurz a uděláme to jako Bulharsko nebo Dánsko a prostě to euro budeme pseudomít, jako tady budeme korunu, aby jsme byli spokojení, že přáváme korunu, ale jako fixneme to, stejně tomu nikdo moc nebude rozumět a budeme, všichni, budeme všichni spokojení. A, a, nebo prostě přijmeme tu měnovou politiku se vším všudy a i, s tím, tím zákonem platidlem a budeme tady používat euro. A to, to, se může stát, jako konec konců prostě bankovní radu volí prezident, prezidenta volíme my, můžeme si tam zvolit někoho divného a tam může namenovat jako lidi, kteří budou dělat měnovou politiku na politickou objednávku a pak budu mnohem rád, když radši, když se jako zbavíme a budeme, budeme mít dělat měnovou politiku ECB, která pravděpodobně ji bude dělat líp, než, než my v té divoké situaci. Dneska to není na pořadu dne, dneska prostě fakt jako uh, obhájit to, co dělala ECB před deseti lety, když naposled zvýšila sazby, je prostě těžký, a, a, a nám prostě ty měnové politické nástroje zatím fungují a uvidíme to teďka, že tak Konec konců, jestli, jestli budeme schopni dosáhnout na ten cíl rychlejš než ECB, tak to bude jedna z odpovědí. Hmm. Dlouho jsme tady řešili ty měnové Otázky, pojďme se podívat ještě teď na ty rozpočtové, konec konců ty jsi členem Národní ekonomické rady vlády, vláda řeší hlavně rozpočtovou politiku. E... Já, já, já doufám, že to tak zůstane. To je, to je hlavně ta otázka dnešního dne. te to je, to je to je, to je, že doskáču, to zkáču, ale to je obrovský problém, který podle mě může mít nedozdělné následky ve chvíli, kdy začneme smívat tu ostrou hranici, kterou jsme jako dlouhodobě měli mezi tu měnovou a fiskální politikou. A ta doba je tak divoká, že se může stát lecos. A ten, ten vztah mezi ČNB a vládou vlastně musí zůstat jako totálně oddělený. A to je jedno z rizik, kterých se fakt bojím. Já navážu na úvod našeho podcastu, opět si představ tu svou roli <laughs> osvíceného absolutistického monarchy. Co by si dělal v té rozpočtové politice? Měl by si nějak nastavení daní? Posílal by si lidem peníze, aby to tlumilo dopady inflace v rodinných rozpočtech? Nebo by si nedělal nic? Obecně platí, jestli v té současné situaci. Um dvě velký a nejsou úplně tak vzletní. To je něco, co má jako nekonečně malý náklady na to, to začít tak dělat a ty výnosy jako dlouhodobě budou dávat smysl. A to je za A dělat ty věci měřitelně. My vždycky uděláme nějaké opatření a pak prostě nevíme zpětně, jestli dávalo smysl nebo ne. A my máme špatně napsaný důvodový zprávy, prostě jako, z kterých moc nevyčteme, proč to vlastně chceme dělat. Takže my ani potom jako nezávisle jako ekonomové na vysokých školách nejsme schopní ověřit, jestli to plnilo svůj vlastní cíl, protože ho ani moc neznáme. Tak se to udělalo. A teď, co bylo vlastně tím cílem? Jo, měli jsme jako podpořit spotřebu, nebo jsme chtěli jako zvednout HDP, nebo snížit nezaměstnanost, nebo vlastně jako páchat všeobecný dobro. Co je tím cílem? A ten cíl by měl být jasný, měřitelný a podívat se zpátky, jestli jsme jako tím cílem, tím nástrojem dosáhli toho cíle a evaluovat to nějakým způsobem. A teď, jak říkám, vlastně to nemusí dělat úřad vlády sám, to prostě k tomu má jako instituce nezávislý, který to můžou dělat za něj. Nebo si je Může kontraktovat. Prostě my fakt moc nevíme, co děláme, a to se dá snadno změnit. To není zas tak těžké. Akorát musíme být otevřený v tom, co je vlastně tím cílem, a no, to je pro politiky těžký, těžké. To, to, a... hmm. Mimochodem, velké téma Daniela Minicha, který jsme měli hmm. nedávno v našem podcastu, on narážel na přesně to stejné. Já jsem s ním dokonce absolvoval jedno jednání s komisí EA která zpracovává vlastně ty důvodové zprávy a ukazuje, jaké nástroje by měly vést k jakým cílům. A když jsme viděli tu kvalitu té komise a vlastně její požadavek, že aby se to mohlo dělat líp, tak by bylo potřeba ještě daleko více úředníků, tak mám pocit, že to nebude jednoduchý úkol. Ale to si myslím, že není zase tak složitý, protože my ne, ne, nepotřebujeme, aby to byly, aby to byly stohy papíru. My potřebujeme jasný cíl a, a jako každý z nás ekonomů, bude potom jako strašně rád, když se na to podívá nezávisle a udělá nějakou studii a ještě to pošle do nějakého žurnálu, prostě takhle děláme jako vědu, že to budeme schopni, ale my se budeme schopni podívat a změřit to za něm, jako my ty úředníky úplně nepotřebujeme. My potřebujeme, aby ten politik jasně řekl, co je tím cílem, proč to dělá? Proč prostě teďka jako dáváme jako tuhle dávku, nebo teď děláme tady to opatření? A jako v těch důvodových zprávách to radí. Ty důvodové zprávy jsou tak jako zletní, obecní, říkají, jo, situace je složitá, proto to musíme udělat. A jak mám potom změřit, jestli to bylo úspěšné nebo ne? Jo. A to, to, je jedna z věcí. Druhá z věcí, která je prostě nekonečně špatná u nás napříč všema vládama, je, že vymyšlíme kolo a jako málo se inspirujeme v zahraničí u věcí, kde to zkoušeli několikrát a fakt to změřili, protože věděli, co chtějí dělat a tušíme. A já, chápu, že přenositelné věci z zahraničí jsou těžko, ale jsou prostě best practices, který, který fungují a my se vždycky snažíme jako podívat do toho zahraničí. Viděli jsme to během celé pandemie úplně až jako komicky, že se vždycky podívali do zahraničí. A jsme, to je zajímavý vzali jsme to sem, cestou jsme to otočili o 180, ten nástroj jsme udělali taky, ale úplně obráceně, jo? tak tam udělali něco typicky, jako dáme firmám peníze a necháme je potom jako zpětně žádat o to, jestli si je mohli zasloužit nebo ne, a když tak nám je vrátí, ale potřebuje teď. U nás ne, u nás prostě, jo, to je zajímavý, můžeme dát firmám peníze a u nich k tomu píšou nějaký papíry, dobrý, tak je vyplňte a my vám potom jako za tři měsíce něco pošlem a když už to nebudete potřebovat. Takže to bylo, a tak takových věcí bylo mraky, že prostě proč se jako neinspirovat, ale jako fakt jako možná si to přiznat, a zase je to politická věc, říct, ale dobrý, tak já tady nevymyslím jako nejlepší reformu školství v Čechách, já se podívám do Finska a prostě ten jako model tady udělám, ale každý podle mě za sebou chce mít ten nějaký, jako, nějakou svoji sochu, nějakou svoji jako zeď, která mu zajistí nesmrtelnost, že to byla ta jeho věc, kterou vymyslel a přezít něco zahraničí možná není politicky tak zajímavý, nebo nevím, čím to je. To je jako druhá věc a chtěl jsem říct ještě třetí, jo, a třetí věc asi, jako těch problémů máme strašně moc a ono se to snadno řekne, ale hůř si udělá je, že jako ten, my jsme zase před těma Sofiem a tady není úplně jako teďka dobrý řešení ničeho, jo? A že jako vybíráme mezi dvěma špatnýma, tak jako aspoň nepřilejvat do ohně těch problémů. Jo? To znamená, jako jasně, máme vysokou inflaci, snažíme se ji brzdit, jako nedělat jako vyloženě pro inflační opatření, protože pak si to jako do cyklu plně nesmyslného. A zase, to je těžký, blbě se to vysvětluje veřejnosti, ale jako u nás, a teď řeknu něco asi kontroverzního, ale u nás jsme jako měli vždycky poměrně jako slušný, ať už to byl kdokoliv u té vlády, lidi, kteří jako dokázali komunikovat s veřejností a něco vysvětlovat. A jasně, že ty nálady veřejnosti jsou vždycky jako proti tomu, kdo tam zrovna u té vlády je, protože na ní hází úplně všechno, co se dneska děje. Ale jako to je potom ten politický kredit, který ten člověk musí mít říct, hele jako my to nemůžeme dělat, protože a vysvětlit to. To je strašně těžký ale prostě to, to krátkodobý populistický, kdy prostě řeknu dobrý, ty problémy nastanou až jako s horizontem mýho volebního období, tak těle těch věcí se vyvarovat. A k tomu máme podle mě docela slušně našlápnuto. Jako já nejsem úplně jako extrémní kritik, si v podstatě jako v žádný polistupadový vlády, jestli u nás nebylo to, co bylo v některých jiných zemích kolem, jako, zastěji, my to tak nějak zvládáme. Ale, ale teď to bude těžký. Teď čtu, to bude těžký. Čtu v tom to, že si proti plošným opatřením, které to by... Taky nejde ale... Vysvětlím, které by teda krátkodobě pomohly, ale navýšily by schodek a ten schodek by zastlačil na další růst inflace, takže zatímco krátkodobě by to opatření pomohlo, tak středně době by začalo škodit? Nelze úplně růstně říct, že jako člověk je proti plošným opatřením a... Jsou, jsou, jako místa, kde plošní opatření dávají smysl, protože jsou jednodušší administrativně, protože jsou jednodušší vysvětlit, protože jsou rychlejší a ty plošní opatření jako obecně je podle mě něco, co by měl být jako základ dobrý. Tak chceme to dělat plošně, protože jsme jako vláda to chce dělat neutrálně, tak děláme to plošně. A potom ty, co nejsou plošní, tak musí mít jako nějaký důvod, proč ne, jo? proč ne plošně. A ten důvod ale zase musí být jako dobře vysvětlený. Musí být jako jasně vysvětlený, kde je ta hranice, proč je ta hranice, Uh, jestli ty lidi, který, na který se to stahuje, tak jestli to dostanou automaticky, nebo si o tom mají žádat a, a proč, že to má taky svoje jako obrovské uh, obrovský dopady. Že to není, nejde úplně říct, že jako člověk je proti plošným opatřením, ale co mi úplně nedává smysl je, když to není vysvětlený a na konci dne to prostě vypadá jenom jako musíme něco dělat, veřejnost si to žádá a, a máme strach, že by se to podepsalo na našem politickém kreditu. A to já, já nejsem politik, zaplať jo? Já si to můžu dovolit říct jako z luxusu toho křesla ekonomického, že by to bylo lepší. Vůbec se nedivím politikům, že to tak dělají. Ale, ale, ale musí to slyšet. No? Prostě jako jednou, jednou na sebe vzali tu, tu, ty, ty otěže a, a slibovali všichni, vždycky všichni, to jako se netýká jenom současných, ale slibovali, že prostě to dělají pro tu zem a ne sami pro sebe a pro své znovu zvolení. No, tak se musí tomu populismu vyvarovat nám. No? Bohužel, a, a na to je jako potom a velká debata, kterou já moc vést neumím, protože nejsem politolog, ale vedl jsem ji jednou u na, nás na, na, na Cevru s jedním kolegou, který říkal, no, jenom, že potom budeš mít problém s tím, že tady budou politické strany, které jsou jako populistické a pak jsou tady politické strany, které to chtějí dělat dlouhodobě, nechtějí to dělat populisticky a jsou ochotní prostě tam být třeba jenom jednovolební období, protože ví, že nastartují jako rozumné reformy a nedělají prostě krátkodobý nesmyslné opatření. A ty budou jak na levo, tak napravo, nebo ať si to rozdělíš to spektrum jakkoliv, jak tam budou tyhle ty srdcaři. A budou ty jako srdcaři zelení a srdcaři prostě sociální demokrati a srdcaři pravičáci. A, no ale ty jako systematicky budou v tom krátkodobě, protože a prostě budou dělat věci, které dávají smysl, ale lidi je nebudou volit, takže ta, ta debata je vychýlená a ten populismus potřebuje každý ti potom řeknu, jako ty politologové, ale v tom já se úplně moc nevyznám, zaplať pámvu, ale jako ekonomicky je to podle mě úplně jasný. No. Hmm. A možná v tom trošku cítím, že nakonec bude nejlepší, když se lidé v prvé řadě zaměří sami na sebe a ten stát budou žádat o nějakou pomoc, až když skutečně bude nejhůř. Měl bys nějaké praktické rady pro rodinné rozpočty, co v téhle době, kdy se skokově zdražuje, co by lidé měli, měli dělat? Uh, já si to představit. Prostě dokážu představit. Uh, ve chví... když, když potkáš jeden problém, který tě nastane, tak už ten je jako u velké části českých domácností neřešitelný. Prostě víme ze statistik, že tady máme jako mm, ani ne procenta, ale jsou tady jako desítky procent domácností, které jako jeden větší rozbitý spotřebič neutáhnou. Jo, ten jeden, dva našetřený platy má strašně málo domácností. je tady, nevím, kolik ty se různě, já jsem o to nedávno nějaký článek, ale to je jako desítky procent domácností, které jistě jako nemají. tam je to problém už teď, a teď, když se ti do toho potkají dva problémy, tak to znamená jako jeden rozbitý spotřebič a vzrostou ceny energií, tak se ten, ta hranice těch domácností, který, jako vlastně, pro který není dobrá rada, se zvětšuje a nám se teďka potkávají třeba tři, čtyři. To by skončí fixace hypotéky, zdraží se ti energie, zdraží ti benzín a budeš mít problém, protože začne teďka růst zaměstnanost, tak tě vyhodí z práce, rozbije se ti pračka a vlastně končíš. A já, já, já jako nemám úplně dobrou radu, která jako dokáže vyřešit ten souběh těch věcí. A my jsme se historicky, nebo historicky, jsme zažívali taky špatné období v ekonomice, ale řekněme ještě jako krátce před pandemí jsme jako dělali podobný podcasty a bavili jsme se právě o těch jako jednotlivých problémech. Jako co, co má dělat domácnost, aby jako nepřekvapilo to, že se rozbije jeden spotřebič. A když jako měl někdo trošku odvahu a byl prostě ten Radek Vávra, tak jako říkal, tak ale zkuste prostě teďka to dělat tak, aby jako se vám mohli rozbít klidně čtyři spotřebiče najednou a pojďme prostě jako radit lidem, jak to dělat líp. A, a byli tady lidi, kteří to jako vysvětlovali hezky. No a dneska je to prostě průsad. Přece dneska jako nemáš úplně dobrou radu, když se ti potkají tři, čtyři takové věci, a ty se potkají takovým množství domácností, že jako říkat jim, ať, já nevím co, šetřej tady a tam, to, to je napadlo taky už, to není jako, ať jako lidi nekouřejí nebo já nevím co, to není přece rada, kterou by jako mohl teď dát ekonom, My se potřebujeme dostat z té situace co nejdřív, potřebujeme jako snížit všechno to množství těch rizik, který Prostě jsme měli už předtím, pak do toho ještě prostě přijde jako idiotská válka, že stě, jako kdybychom jich měli málo, prostě se přidávají další a další, my potřebujeme jako je vocekat zbavit se jich postupně všech a pak když budeme mít zase jenom to jako jedno, dvě, že nebudeme vědět jako jestli sazby vzrostou o 25 náhoru a nerozbije se mi pračka, pak to utáhneme a když se to dotkne těch nejzranitelnějších domácností a bude jich 10%, tak na to tady máme jako poměrně štědrý sociální systém. A když to bude jako polovina, já bych si často představit, co budeme dělat. Hmm. A pojďme se ještě podívat na tu šťastnější část národa, která teď řeší velké dilema, co se svými úsporami, protože ta inflace je velice rychle začíná požírat. Kam by si teď doporučoval investovat? To je dobrá otázka, no. a zase alibismus by mi řekl, dobrý, jako záleží na každém, a na, ale ta jedna věc, na který určitě záleží, je nějaký, nějaký horizont. Aniž by jsem jako chtěl, zase říkám, alibisticky říkal, že prostě Člověk by měl toho člověka znát, aby mu dal nějakou radu, ale ty obecní velké rady minimálně stojí na tom, na tom horizontu a, a možná ještě taky na tom, jako na, jak vl, na, na jak šťastnější části toho, toho spektra ten člověk stojí, protože když je člověk jako totálně v balíku, tak se jako investuje mnohem jinak a líp, než, než když to má člověk tak jako, aby své úspory měl na důchod, anebo neměl důchod žádný, tak ta, ta debata je samozřejmě úplně jiná. Takže a pochopitelně jako, a ty dvě věci se prolínají, že to je taková otázka toho horizontu taky. Takže kdyby jsem to zjednodušil na ten horizont, tak já si nemyslím, že teďka jako to je nějaký jako super s, s, nějakým jako investicemi, tak jako to bylo ještě nedávno, protože tím myslím těma, který by mohli udělat nějaký vysoký procenta, typicky akcie, klidně krypto, který jsme tady zmínili a tak dál, protože sazby půjdou nahoru, sazby půjdou nahoru a u nás jako to nezahýbá s akciovým trhem, u nás to jako nezahýbá s investicema, ale, ale americké sazby půjdou nahoru ještě dál, a eurozóně sazby půjdou nahoru a zůstanou nahoře pravděpodobně i přesto, se dostaneme do nějakých technických recesí. A to, je, to je situace, která podle mě úplně jako nesvědčí, nesvědčím trhům. A, takže já jsem v tuhletu chvíli jako hodně medvědí, co se investiče týče pokud teda, tak to musí být ty věci, které jsou jako hodně dlouhodobé. To znamená, že buď má člověk jako dost peněz na to, že si říká, dobrý, tak já si jedu tu vlnu a se s cestou dolů nakoupím, to je jako ideální samozřejmě. A pro jako normálního člověka, který tak nějak má jako našetřený něco na ten důchod a nechce, aby mu to požrala inflace a naháže to teďka do akcí, aby si to za dva roky vybral, to já plně nevím, jestli bych, měl, jestli bych měl klidnou ruku teďka něco zainvestovat a těch alternativ úplně moc neexistuje. U nás naštěstí se začalo jako trošku zvedat spořáky a snad prostě ta inflace popadá rychle k tomu, aby to dávalo prostě nějaký smysl, ale, ale jako sadit teďka v nějakém krátkodobém horizontu prostě na trhy, já nevím. Úplně, úplně to tam nevidím. Když by ten horizont byl delší, tak je samozřejmě teďka je ani doba nakupovat, když to padá. A klidně i teď, když to bude začít padat díl, tak prostě pak budeme jednou rádi, že to člověk nakupoval ve slevě všechno, že po té cestě dolů. Tak to má být a pak si užít tu cestu nahoru, ale kdo na to má, že jo, jak se klasik, no. Takže jestli jsem to správně zavníval, tak by si rozdílil, řekněme třeba na třetiny tu sumu, kterou by si chtěl investovat a postupně, jak ten trh jde dolů, tak ty třetiny začal do toho trhu investovat tak, aby si naprůměroval cenu, která bude relativně nízko to je, a pak by se stěšil z toho to je, zda, růstu. Jasně, to je standardní cesta, ale je to za předpokladu, že to není na doraz, že prostě tam člověk nedává jako všechny úspory, co má na to, aby přežil a a je to za že prostě ten člověk si to může dovolit. Že to je rada rada pár procentů nejbohatších domácností, ale ne úplně asi každému. U ostatních ty rady jsou spíš toho charakteru, aby se nespálily, protože ta doba je tak divoká, ta inflace je tak vysoká, touha potom ochránit ty své úspory. Jako historicky asi nebyla vyšší, a to znamená, že se tady objevuje jako nekonečně podvodníků. A, a i kdyby to nebyly podvody, tak často lidi prostě podléhají emocím při těch investicích a úplně jako standardním, jo, ale, ale zbytečným. Takže ty, ty rady pro. Jako chučí domácnosti nebo ne tak bohatý domácnosti jsou, jsou spíš toho obecní raz jako neskočit na nějaký podvod, kterých prostě jako nebylo nikdy víc než teď, každý se toho snaží no každý, spousta lidí se toho snaží teďka zneužít a, a nedělat prostě ty rozhodnutí emotivně za jeden večer podívat se na to aspoň jako ve čtyřech očích, to zase jako jsme se o tom mluvili minulý. Když jsem tady byl před tím rokem a půl, ale, ale to, to, to nutně nemusí být jako investiční specialista, což je samozřejmě jako ideální, ale ono kolikrát stačí, když to člověk řekne jako manželce, manželovi, dětem, někomu, když prostě ten jako druhý pár očí uvidí, že ten člověk chce udělat investici pod návalem emocí teď, protože zítra mu jede vlak, tak ho možná zastaví, jako, Možná to není dobrý nápad, jo. nechceš to rozdělit třeba na části nebo udělat nějaké různější rozhodnutí, že ta doba je fakt vyhnaná těma emocema, a že to jsou fakt jako úplně elementární rady, ale vidím to kolem sebe každý den. Jako, jak se k tomu člověk pohybuje, že, že, že vlastně, mě psal někdo a bylo mi strašně líto, a vůbec něco vody vlastně, vlastně, všechny peníze jako hozený do nějakého skému, protože to zrovna vypadalo, že si tím jako ochrání své úspory. A ten člověk nechtěl být miliardář, to není prostě nějaký jako greedy bastard, který by chtěl vlastně vydělat strašně peněz a, a, a proto prostě to tam házel. Ne, ten člověk chtěl ochránit své úspory pro svoji rodinu, pravděpodobně dát svým dětem a, a nemá nic. A, no. Koukal jsem na ceny nemovitostí a zaujalo mě, že domek, který se před pandemí kousek za Prahou prodával za 7 milionů, teď 114. 000. Na dva roky bych řekl, že slušný náběh. Jak vidíš ten trh s nemovitostma? Jsme Myslí, koukali že... na ten samej, že jo? Asi nebyl v říčanech? Já <laughs> <laughs> myslím, že to byl nějaký společný kamarád asi na Facebooku. Že <laughs> já jsem koukal taky na to. Jo takovýhle jako baráček, hezký, že jo? jako malá zahrada, co by za to člověk dal, jako hezký baráček, ale jo. za 14 milionů, 5 jaká to bylo, jsem koukal, strachých 130 metrů, a je to raketa, no. No dolů, dolů si nemyslím, že to úplně půjde. Ten náš současný peněžní systém, a to je právě ta hezká velká debata o tom, jak fungují současné peníze, vlastně stojí a padá na hypotékách, a, a kdyby se to mělo jako nějak zásadně hroutit, tak se to budeme se zastavit, protože jako jinak to tady můžeme zabalit a že a já si myslím dlouhodobě, že ten nemovitostní trh je prostě, jak se to říká jako slušně česky je, Ježíši Kriste, jak se řekne, když máš balíček karet a máš tam cinknutý, takhle se tomu říká, máš cinknutý prostě ten jeden z těch trhů, protože to na něm stojí a padá. A, a, a není to hypotéza, se to viděli v Americe ve dva šest, že to začalo padat, vlastně 2, 7, to začalo v prosinci jako dělat velký problémy, přes dva osm jsme viděli, jak to prostě se skolabovalo všechno potom někdy to kulminovalo, že pádem límanů a, a my jsme udělali všechno, co bylo v našich silách, vlastně na celém světě, aby jsme to vyhnali zpátky nahoru. Takže zase záleží nějakým straně toho toho příjmového spektra ten člověk stojí pro chučí domácnost, která investuje, tak, tak může být dost dlouho vydržet prostě v tom padajícím trhu, já nevím, než se dostal zpátky v Americe, jako kolik tomu 10 let, 8 let a tak jako vydržet v něm takhle dlouho a přežít to může být těžký, a, ale pokud člověk jako na to peníze má, tak je to prostě no brainer, protože to, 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 to není možný, aby, neříkám, že to není možné, aby to spadlo, ne? To, to říkala spousta lidí v těch jako dva, pět taky, ale není možné, aby to bylo dlouhodobě, protože prostě na tom stojí naše dnešní, dnešní peníze. Každopádně gratulujeme lidem, kteří si před koronavirovou pandemí brali hypotéku za 2%, zafixovali si ji třeba na 10 let, nakoupili ten baráček za 7 milionů a teď v něm bydlí nebo ho pronajímají. Dominiku, já ti moc děkuji, že jsi byl mým hostem, bylo to moc příjemné popovídání a třeba se v budoucnu potkáme. Uvidíme, o kolik dětí to bude víc. <laughs> Díky za pozvání. Měj se, ahoj. Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.